Do dnešního rozhovoru pro naše webové stránky jsem si pozval bývalého reprezentanta České republiky a prvoligového hráče několika známých českých i maďarských klubů. Marka Střežníka, pamatujte? Ahoj, děkuji za pozvání a zdravím všechny fanoušky Tatran Bohunice. Maro, já jsem říkal, ty jsi bývalý reprezentant České republiky a dokonce více mistr světa, 20 let z Kanady. Tak jaké to byly zážitky? Ty zážitky to byly výborné, co se týče mistrovství světa, protože byl tady velký úspěch a jsem rád, že jsem mohl být součástí do všeho a dlouhšem kalendem to byli vlastně spolu na pokoji, takže i tady v Bohunici teď pokračujeme, takže má na to jenom tyhle lepší vzpomínky. Já jsem měl, že jsi hrál v několika klubech, a jak v České republice, tak v Maďarsku, tak mohl bys nám o tom něco říct? Tak hrál jsem, vlastně začal jsem Brně v ligu hrávat a pak jsem se posunul do Sparty, kde jsme vyhráli titul, ale moje angažmá nebylo úplně vydařené. Protože jsem se polovině angažmá zranil, takže jsem se vrátil do Brna a po roce v Brně jsem přestoupil do Maďarska, co musím říct, že byl můj dobrý krok, se dá říct, protože jsem tam zažil výborných 8 let, že jsem je tam syn a na to je nejlepší vzpomínky. No a to je tebe velice zvláštní a zajímavý, že vlastně tu teďka z Čech a mamka z Maďarka, nebo je to slovenská Maďarska, tak slovenská Maďarka, tak jak jsi se vlastně dostal do Čech? To byla taková další epizoda, protože jsem hrával v Komárně, tak jsem přestoupil do Dubnice, tam byl asi nejlepší mládež tady na Slovensku a po 2,5 letech si mě všiml Slovácko, všiml tehdy staré město, synu staré město přesněji a tam začala česká cesta. A uvažoval jsi po konci své profesionální kariéry, že zůstaneš v fotbalu? Jo, uvažoval jsem, když v začátku to bylo takový, člověk si trošku hledal, co dělat, ale měl jsem pořád jasno, že chci věnovat fotbalu a fotbal je celé můj život, takže se dá říct. Že nebylo o čem přemýšlet. Nebylo rozhodnuto. Přesně. A ty vlastně v Bohunicích působíš jako hráč v Amsku a zároveň seš šéftrenér mládeže. Tak jak jsi se vlastně dostal do Bohunic? Do Bohunic jsem se dostal, takže mě oslovil Luboš Kalunda, až marketingový ředitel. A pak jsme si dali schůzku s Lubošem a s Františkem Schneiderem, který je sportový ředitel. A musím říct, že ten její projekt mě oslovil do prvního od počátku, takže byl jsem rád, že mě oslovili a jsem rád na to práci. A co vlastně na to říkáš, co se vlastně děje a buduje? To jdeme krok po kroku. Vy jste už začali dřív, já jsem se připravil teď v lednu a co říct, vy jste takový lidi do českého fotbalu. A ty vlastně jsi součástí toho, že jsi šéfem mládeže, co vlastně tvá práce obnáší, co děláš? Tak nastoupil jsem jako šéftrenér mládeže, spíše těch žáků, spíše soustředím na ty žáky a tak snažím se absolvovat všechny tréninky s klukama, když v dnešní době to je těžký, ale snažím se předat své zkušenosti a s trenérama, kteří jsou v těch kategoriích, vytvoříme dobrý tým, takže musím jim poděkovat za to, že to dělají ze srdce. A máš nějaký životní či profesní cíle? Tak jako fotbalista jsem měl cíle, teď jako trenér. Doufám si, že bych chtěl být jednou ligový trenér, tak a doufám, že jsem to splnil. A teďka mám takový segment, my jsme vlastně i minule v rozhovoru se Zdeňkem Bartyšem, jsem si připravil pár různých otázek, tak abychom teď ta Marta poznali trošku víc, protože jsem to zvědělal. No. Tak jaký je tvůj oblíbený klub? FC Barcelona. Od roku 99 asi, když jsme s taťkem poprvé navštívili Barcelonu, tak musím říct, že jsem si do toho klubu zamiloval, co se týče zázemí tam všeho, takže sleduju hodně Barcelonu, kdyby se mi tam ta práce s mládeží a všeho, takže Barcelona. Jaký oblíbený hráč? Těch je spousta, dá se říct na každém postu, mám nějakého oblíbeného hráče, ale kdyby měl vyzvednout nějaký, tak jsou to Xavi, Iniesta, Messi. Taková ta generace, která ta Barcelona dělala ty největší úspěchy v španělské reprezentaci. Ty jsi to zažil hodně, tak máš nějaký památný gól nebo moment, na který rád vzpomínáš? Je jich víc, na které rád vzpomínám, ale kdybych vyzdvihl, jsme hráli
o titul Maďarsku z Dura, Dury, jak to přesně, tak jsme hráli na Úpeštu, což je tam maďarský slavný klub, něco jak Slávy tady u nás. A to povedlo se mi 23. minutě dát góla na 2-1 a v dalším kole jsme prohráli doma, my byli mistři, takže asi tak. Musím být slavný zážitek. Máš nějakou oblíbenou hudbu? Zpěváka? Ba, tak to je takový všeobecný. Když se mě odkážeme něco. Jaký oblíbený film? Film? No, právě sleduji seriál House of Cards, co se mi teď hrozně líbí a mám rád seriály, což. A nějaké místo na dovolenou? Nějaký oblíbený? Dovolená byla vždycky spojená s tím, že jsme přijeli domů, jako jsme byli dlouho v zahraničí, takže určitě s rodinou, hlavně rodina kolem mě a to je pro mě nejdůležitější. Máš nějaký oblíbený jídlo? Jídla je spousta, ale asi kuřená kari a burgery. Maru, děkuji moc za rozhovor a už příště tady přivítám jednoho speciálního hosta, který v současnosti nepůsobí v našem klubu, ale je z Bohunice Maďarska.